Teď bych tady měl mít nějaký super vtipný úvod, který vás nažhaví na tento díl. Ale co si budeme? Je vedro a víc než nažhavit je potřeba se schladit. A proto si dáme rychlou sprchu novinek. Začínáme. Pražští radní schválili další dopravní projekt, konkrétně studii na zastávku v Karlíně. Znamená to její zanesení do územního a metropolitního plánu. Praha 8 se ale k realizaci příliš rychle mít nebude, protože zbudování této zastávky má vyjít na 900 milionů korun. Daleko blíže je k realizaci zastávka u Kříže v Libni, která má investiční náklady do 100 milionů korun. Na Czech Rail Days návštěvníci mohli navštívit stánek státního podniku Cendis, který má na starosti zavedení jednotného státního tarifu. A ten zde poprvé i veřejně představili. Lidi se mohli zeptat na všechno, co je zajímá, ale to, co se ještě neví, je datum, kdy se tarif spustí. Více informací o systému jednotného tarifu najdete na stránce jednajízdenka.cz nebo oneticket.cz. Zastupitelům Prahy 6 došla trpělivost a 13. června vyhlásili stav dopravní nouze. Štve je nečinnost magistrátů třeba v otázkách dostavby okruhu, kvůli čemuž je Praha 6 transitní čtvrtý. Co ale dopravní nouze ještě znamená? Chtějí třeba zavést světelné závory v ulicích Podbabská a Karlovarská, které budou upřednostňovat šesková vozidla v buspruzích. Jo a kromě toho, vyhlásili též stav klimatické nouze. V sobotu 15. června kolem 19. hodiny začalo hořet v garážích ostravského dopravního podniku. Následkem tohoto požáru je 12 provozu neschopných autobusů a jeden zraněný hasič, který kvůli vysokým teplotám ohně, ale i ovzduší skolaboval. Teď bude asi Ostrava potřebovat dvoupatrové autobusy 12x víc. 29. června se rozroste pit o oblast Příbramska a s ní přichází plno novinek. Kromě prodloužení linky 317 do Bříše vyjede dalších 6 nových linek. Smíchovské nádraží s Příbramí spojí páteřní linka 395, doplňková 392 a expresní 393. Další 3 linky jsou 511, 512 a 531, které jsou místního významu. Integrace se promítla i do terminálu na Smíchovském nádraží, kde došlo ke změně odjezdových stanovišť pro vybrané linky, o kterých jsme vás informovali v minulém expresu. A u Příbramy ještě zůstaneme, protože Arriva objednala celkem 30 nových 15-metrových autobusů od Setry a Iveka, které by měla obdržet do konce srpna a měly by se objevit především na linkách do Příbramy. SŽDC přišla s novou jižní variantou tunelu tratě na letiště, a to kvůli protestům obyvatel Ořechovky. Nová trasa vede pod ulicemi Patočkova a Sebeliova a pod ústřední vojenskou nemocnicí v hloubce 50 až 80 metrů pod povrchem. KŽDC se v sobotu 8.6. stala nemilá věc. Před výhybnou Praha Stodůlky jim na trase pražského motoráčku schořela kredenc 831-117. Všem cestujícím se podařilo včas vystoupit. Rada hlavního města Prahy odsouhlasila výstavbu 4. nástupiště ve Vršovicích. Kromě větší kapacity je to i další krok k zavedení městské linky S61, která by toto nástupiště měla využívat. České dráhy ukázaly na Czech Rail Days prototyp modernizovaného vozu BDM TEE 281, jinak známý též jako Hocknerova pomsta, kvůli jejich stísněnému prostoru a východoněmeckému původu. Nový vůz je prostornější a má méně míst k sezení. SŽDC hledá za 856 milionů korun firmu, která kromě protáhnutí podchodu až na Žižkov opraví i nástupiště 5 až 7. Práce by měly začít na konci tohoto roku a podchody by měly být hotové o rok později. V minulém týdnu proběhlo v Senátu slyšení ohledně kanálu Dunaj Odra Labe. Řečníci studie tvrdě odmítli kvůli podhodnocení většiny důležitých parametrů. V době, kdy je potřeba vody v krajině, vážně není rozumné ji splachovat do kanálu. PIT na sociálních sítích rozvířil debatu, jak by mohl vypadat nový informační systém v tramvajích 15T. Současný teploměr by měl být nahrazen obloučkem jako v autobusech a zbylý prostor by tvořily informace o přestupech. Na magistrátu vzniká nová funkce komunikačního koordinátora, který bude mít na starosti koordinaci uzavírek a jejich prezentaci veřejnosti. Zároveň Praha vyvíjí software, který bude sdružovat všechny informace o infrastruktuře a chystaných opravách na webu opravujeme.to. V četovací aplikaci Telegram jsme založili skupinu pro všechny, kteří si chtějí popovídat o dopravě a věcech s ní souvisejících. Přes adresu metrobus.cz/telegram se přidáte do této veřejné skupiny.
Celý tým metrobusu se tam na vás těší. Výluku mezi dvorci a nádražím Braník vystřídala výluka na západě města. Konkrétně z vozovny Motol na sídliště Řepy. A ta potrvá ještě týden do 28. června. A ke stálicím v podobě Vinohradské a Vršovic přibudou 29. června hned dvě výluky. V první řadě výluka metra C mezi Pražského povstání a Kačerovem, která potrvá do 6. července, a v druhé řadě výluka tramvají mezi Radlickou ulicí a Andělem, která potrvá o den déle. Dále se Praha připravuje na výluku v Nádražní ulici, ale o tom a dalších letních výlukách až v dalším expresu. No a tohle je všechno. Určitě si nás zapněte zase za 14 dní, protože se dozvíte metrobusí plány na léto. A ještě než skočím do bazénu, pozvu vás na naše sociální sítě a samozřejmě i náš komunitní chat. Takže to je ode mě všechno, díky, že se díváte a čus bus metrobus!